Jdete nahoru. První kolo se jede rovně jako loni, nejde se na schody, ať se tam nezacpete. Jasný. Jo, první kolo bez schodů a pak už normálně ze schodama. Je tam, když budete sjíždět z toho asfaltu, je tam ten kontejner. Ticho! Je tam ten kontejner, dávejte bacha, ať tam někdo do toho nenajede. Je tam krásný člověk, ale s rozumem. Jo? Muži, ženy, 7 kol. Jo, předběžně. Vyjde to na 7 kol. Juniori 7, jo? Kadeti, kadetky. 4 jsme se domluvili. No a to teda bude, jakoby, to je... Už jedete, teď už jedete první. Přijedete do cíle a máte první kolo a potom 3, jo? Protože je to, prakticky to první kolo je řádově o 200-300 metrů, takže kratší akorát. Ne, jestli tě přijedu, tím, že si to... Když budeš přednout, tak pohodě, tak pohodě. Tak pohodě, jestli budeš si přednout, tak nemám problém. Jestli pak jinak budeš překážet, tak mi uhne. Utáhněte si helmy, jo? Radši. Jedna! Dobrý jelo. A vám, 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 vám. Jedeme máček. 78. Dobrý, hlídáme tě, tak je. 78. Pavel bude skákat. Tak uvidí za chvilku. Jeden! A ty překážky se skáčou! Skáčou! Fanouši, to je zklamání zatím, pojď! Fanouši, nebrzdi! Pojď, zaber, no pěkně, pěkně! No jo, to on jede jenom rychle, že pozbuzujou, hele, to malu. Ale hele, pane! Fanouši, co? Tohle! Co tam děláš? Pavel přeskočil, ale kolo si nevzal, vole, to bylo. Ty vole! Ale musí všem dát i kolo, ne jenom sám! Pane, jedu! Pavel se kolo na sebou. Z toho bym bakala, no ona je tu sama, ne? Ne, dvě jsou tu asi nebo tři. Fanouši, zabar, já ti vidím! Tamhle další holky jsou ty. Já ne, první, to bude první. Tohle je čtyři, čtyři. Čtyři, čtyři jsou holky. Tak já si myslím, že Paul už nám něco. Možná večer. Zabavuje ve Volíni. Musíš ho vyprodukovat. Jdem, pěkně! Jdeme, jdeme! Na kolik máme teď? Oni tam nemají dneska podmočený? To už jsme do řetě ztratili asi 5 minut na startu. No. A už nebude poslední, ale. Na kolku dojede. Když jsem ti říkala, že na to mají, to je dobrý, no. Když šla pojí, tak je dobrý. A teď počkáme ještě na jedno kola toho Pavlovi, prokujem znovu. Thank you.
to je moc rozdíky, ne. A myslím si, že i Dojč vlastně to tak jako má z jeho kterého se rouče. No, on si No. Naše. Naše je tam. To je jenom pod fotograf. Už 50. On je jači otušil. 53. Lepší. 83. 80. 92. A tam bylo 100 tisíc. Říkali 100 tisíc jednou. 100 tisíc. Ne, 100 tisíc cyklistů. To je hrozně velká dráha. Říkám, to by si neoběhl za hodinu. Já bych to oběhl za hodinu, já jsem rychlý. Co bych udělal? Hele, jděte dál od toho, už jedou. Ukáž, kolik jste dál. Hej! A jde pan Lichu, jeden pan Náskokař. Ale kde jeden pan Náskokař? Ty jsi sám. 78 dávno. Co jsi říkal? Pozor, kola. 1, 2, 3, 4, 8, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3
Ne.
Oni nám to hlásí, takže to nemusíme říkat. Nám to hlásí. Ty vole, to je šup. Slušně. Ty vago. Já, že nedostanou smyk. Teď jsou to horský kola tu daj. A kde ten vítej? Pojď dál. Tam zůde je tam žel. Jo, ale ne, to nikdo nedá. Jo. Tam ale já nemůžu stát. Je tady někdo udělal hezký smyk? No, to znamená, že to někomu ujede až sem, protože tam musíte nestávit tak celé. A zvlášť teď v posledním kole budou strašně makat. Jdeme se teď na 20. To je jak ty komentáty. Nic to je komentátor. No víš, že vy to říkáte stejně. Předůle. No on mi skočí. On to doufám, překočí. Kde ten slučák, Tomáš? Ten už kutí. To bylo blízko, já jsem to bude posral. To je poslední kolo. Ty makaj. Tohle je čas, to nebylo. To bylo takový stupný. Ne, to není. Jako někdo tam je ten nahoře. Ne, to se není. Ne, to je strašný. Ale jaký to je? Tak jde. Makaj. Vůbec nepustí. 92. Já to chtěla tak vůbec. A proč to je? Musíme jít. To je to tady. To hlásí Láďa Roučka. Jo. Já budu tam vylačovat. Jo. Takový vy a ují. To byl nějaký žlutý. Pane, jak to pojede tady? To kapisky. To bylo mnou. Je to ještě. Vedoucí závodník 50+, 144, 82. Nejde tam do vnitra. Jsme 87, na prvním místě. Jo, 72, 64. A tomuhle. Nepovní. Kategorii na 50 metrů. 78. Ne, to je výborný. 78. Já to mám kuká. Hele, tamhle je matrý. Ty tamhle. Je mladej kluk, kdo to skáče. Vlastně to toho nebudu. 154. Jo, to je pozadní. On je pozadní. On už skončil.
No, asi je to taky jiná kategorie, tak asi závodil sám se sebou. Musel. Tak za ním jděte, ať vám něco předvede, nějaký tričky. Ne. Tady pak odezdej šip a to chcete prostě. A máme tady celou závodu.
Vedle místě do poslední okola, na první místě Zaga Kníže, druhý Radek Koprič, Kuba Rony třetí. Thank you.
potest pro Kláru Šofetrovou. A máme tady ženy. Třetí místo Zuzana Zemanová, JH Cykly. Druhé místo Helena Fontová, RTR Živo. A vítězovou kategorii žen Jana Pikriková, SK Pola. Ještě jednou potlesk pro vítězí kategorii žen. A jsou tady vítězové z kategorie kadety. Druhé místo Jiří Kochtavín. Vítězem kategorie kadetů se stál Tomáš Nováhr, CVC. Takže ještě jednou potlesk pro kategorie kadetů. Kategorie junioři, druhé místo Adam Skibal, cykling, Akademie Tábor. Druhé místo Karel Jurán,
vítězem kategorie C se stal Libor Zavadil, Velkořád. Poprosím ještě jednou potles pro vítěze kategorie C. Máme tady první tři z kategorie D. Třetí místo, Josef Havel, Statika, JSHK. Druhé místo, Pavel Staněk a Petra. Vítězem kategorie B se stává David Vidížek. Děkujeme vítězům kategorie B a máme tady nejvyšší kategorie mužů. Nejmladší borci, druhý, třetí místo, Lukáš Nejmas, Velou Bej. Velou Bej. Druhé místo, Ondřich Novotný, CD Weber. Vítězem této kategorie a tím tedy absolutní vítězem dnešních závodů se stal Radek Koplic, čest cyklotým Tábora. Zařídila opět po roce společnosti Kavaš a vyzvání se postaral takhle jako já. Na prezentaci dominuje Hruta Hrata a Simovi a Havrana, kterého asi myslím, že musím vyzvědovat. V kategorii D jsme táborsko-budějovické cyklokrosové strany města Míra Pekou. Ještě doplním, že mistrovské dveře se bojovala na západě Brněhovicí, což bylo z roku 2014. Postoupíme ke kategorii C. Mistrem kategorii C se stal Libor Zavadil. Libor z roku Kořán, mistrem už z roku 2013 všichni. Takže na jeden mistrovský dres navlečeme druhý. Postoupíme ke kategorii B, se mistrem stál David Může. David má takto soupět několik prázdnin a nejenom on se hned za týden zúčastní mistrovství světa kategorie Masters v belgickém MOL. No a poslední kategorie A a myslím, že Radek Koplic, český cyklotým Tábor.
Takže máme tu vyskládáno všech pět mistrů TPC 2017, dresy, které věnovala společnost Kala speciálně pro toto přežitost. Takže já vám všem děkuju, ještě poprosím potlesk pro všech pět mistrů. Takže vrhneme se k hlavní kategorii téhle série, to znamená k celoročnímu celkovému hodnocení, kde budeme vyhlašovat ty nejlepší za celý ročník 2017. Já si dovolím opět začít překvapivě od toho dnešního pohlaví, od kategorie žen. Já jsem se rozhodl být o té mistrovské dresy se bojoval pouze v kategorii ženy, tak ocení ty nejlepší v těch jednotlivých kategoriích, to znamená kadetky, juniorky a ženy starší. Takže bude se to zdát trošku překvapivé, ale vy tady budete mít tři ženy, tak dnes toho byli na prvním místě. Poprosím na vstupně výtězů za ten stupeň nejvyšší Vláku Šofařitovou, která zvítězila v kategorii žen a kadetek. Vítězka v kategorii kadetek. Prosím ještě Toma o tašku s cenami. A pokud máme, tak to bude to. Takže to je jedna nejlepší za celou sezónu v kategorii žen kadetek. Postupujeme ke kategorii žen. Bohužel, Tája Kuhu pravděpodobně ze zdravotních důvodů se nezúčastnila, takže takže vrhneme se na kategorii žen, kde se na druhé místě umístila Zuzka Zemanová, JHC Zemanová. Zuzka Zemanová, JHC Zemanová, druhé místo v kategorii žen, TVC série 2017. To možná už pohádám předat. No a první místo v kategorii žen TVC 2017 Helča Foltová. Absolutní vítězství v kategorii žen dosazení první místo. Druhý jste Takže toto jsou nejlepší ženy TVC série 2017. Velká Čoumová a TVC Čoumová je Zuzka Zemanová a já zajímavý. Přesuneme se k mužům. Přesuneme se ke kategorii, které znamenají naději toho, co se vybudujeme a znamenají novou posilu od těch mladých kategorií, který není tolik, co bývávalo za dřívějších let, nicméně bez problémů se zvědělo na kategorii kadetů, ve které se na absolutně prvním místě umístil Jirka Koplavý. Jirka Vyskoč na horu. Jirka, jestli jste si všichni, tak na Facebooku jsem nedávno zveřejnil přes pivé, kde jsem zdůrazně a ukázal na naděje, od kterých očekáváme ty nejlepší a nejlepší výkony v dalších letech. Jirka, ročník 2001, tak se tu tři urkujeme, takže nějakých 15 letech si hráči jsou překážky a nejlepší řešení. Přesuneme se ty kategorii juniorů, kde tady dnes máme pouze jednoho závodníka, a tím je druhý Adam Stíval. Sajte ke které medálu, my jsme tady na mě. Dobrý, tak juniorů máme, takže se dostaneme na kategorii D. Kategorii D má
závodníky Bránec, který celkově to řemyslí zúčastnil nicméně na absolutní pořadí zaútočili pouze tři nejlepší. Za druhé městě spolu si měl závodňák Sparta Cycling Academy, závodňák, který jste určitě zaznamenali na Facebooku, který se proslavil větou do prdele, já jsem se tak nešišový. Takže poprosím ho z Kalouka. Sparta Cycling, druhé místo v kategorii. Honza Klapou. Honza Klapou, nezpočný místo. Honza se mi přizná, já jsem hodně pěkně psal na Facebooku, že jezdí pravidelně si bude, protože co doma, už jo. No, co znáte? Radši mají rozdávat. No a absolutní vítěz z kategorie ne, se nespadl nikdo jiný, než Míra Pekou, co jsme se do Olympia. Míra Pekou! Beneš na takovou. Míra, velká strana, pelotonu TPC série a nesetor se strašně všech pořadatelů, závodů, hrdějovicí, který je toho se zkávalo do Spurského. Chlapi, gratuluju a těším se další dobře na posil kádete, jak se mají kategorii D. Díky, posouváme se na kategorii C, kde trošku změníme svůj vyhlašování. Já jsem se rozhodl, protože to tak kategorii je hodně nabitá. Zajděte jako na vás, super. Tak jsem se rozhodl, že vyhlásím těch pět lidí. To znamená, že v kategorii C začne od 5. místa, na kterém se umístil Peťa Šafařík, jako ministr Tice, 10 startů. Teďka bych byl tady na jednom ze závodů, který jsme v TBC sérii pořádali. Takže jsem moc gratuluju. Chceš pátý, poprosím si tady vedle toho, zkusně. A Peťa se sloužil určitě pohár s umístění. A ještě od sponzora série Tina, Pierre a Masa Grande jmenovali pro tu cenu. Takže předtěžka pařadu, páté městnou kategorice. Martin Beneš, kategorice, čtvrté místo, a možná poprosím ty grambiče, jestli by mohl skočit tam za video na stupně. A vrhneme se na místo třetí, na které jsou místo Národní galaxie, Cytošerský vrch. Olga Míka, velký support, velký dokaz, 10 startů, plnej počet startů, to je opravdu úžasný, jak tenhle člověk dokáže držet stabilní výkonnost a stabilní zdraví. Myslím si, že každý z vás ví, že držet se zdraví bez zdravíčky a kašličků v těch posledních měsících profoukaný není vzpětěný. Takže Olga Míka, třetí místo, protože se. Už jsme u místa druhého, na kterém se neumyslí nikdo jiný, než Libor Kořál, Libor Zavadil, Belokořál. Libor Zavadil, Belokořál, 7 startů, druhé místo v kategorii C. Těsně po. Vypadáme nevypadá mikrofon. Tak, no a pokud jste jezdili na TBC série, pokud jste jezdili na ty městě závodili, tak si zcela jistě pamatujete ten nezapomenutelný styl, kdy před vás v kopci, kde vás všechno bolí, letí někdo, jede ze sedla, rve tam velkou a vy mě prostě totálně nechápete. Tím člověkem je nikdo jiný než Karel Jurák! Karel Jurák, protože mě se stále na to zvědět, jako protože tím bylo, nevěc na to, jak se teď Kaja Vrkul. Kaja, první místo v kategorii C, tedy mužů na C. Kaja ten pohár a já poprosím fotografii o fotku nejlepší kategorii C. Děkuji. Thank you.
Takže, vrneme se na kategorii ne, nechceme pět závodníků a začneme od pětěky Prodo Racing Team Robin Hišpler. 7 startů, 376 bodů, 10 věček dávů, dávů. Robinovi se to dneska malé máka, takže to bylo delší čas, se možná přes něj přehrává. To bylo poprvé letos. Páté místo a velká gratulace. Přesouváme se ke čtvrtému místu. Tým Statika Jajeskáka, 396 bodů, plný počet 10 startů, Pepa Havel. Takže máme tady nejlubný kategorie čtvrté a páté místo. Stupně nejvyšší začínáme od trojky Prodo Racing Team Ondra Stropnický. Ondra je hlubený odborkář, ale i tak má v nohách neskutečnou sílu. Ondra Stropnický, třetí místo, 9 startů. Ondra se zúčastnil spousty petrnicí, pravděpodobně končí tu sezónu. Druhé místo, přesouváme se k legendám PPC série, k těm, kteří byli úplně na samém začátku a víceméně tvořili tu rozměrnou závod. Závodník, který reprezentoval na mistrovství Evropy a už za týden ho vidíte na mistrovství světa, kategorie má za závodník Apex Bike Rábor, 10 se dát na hůru, Pavel Staně. A vidíte takovou, která to bomba, účastnická, jak dneska, tak tady Pavel vyhrával, že letos neslyšně potrénoval. První místo. Před prvním místem si dovolím ještě jednu poznámku. Vidíte, že Čapy mají nádherný poháry. Poháry věnovala do tohoto vyhlášení společnosti Prodo Racing Team. Máme tady zástupce Radka Dolejšího a jeho svěřence uvidíme na prvním místě. Svěřencem je David Vidíšek Prodo Racing Team. Jenom taková malá poznámka. David se umístil na třetím místě na mistrovství Evropy kategorie Masters v kategorii 35 až 39 let v táboře neskutečný mazec. Od začátku do cíle dokonce první skupině. Opravdu skvělý závod, skvělý závod. David Níže, Prodo Racing Team, ten pavá ostatníka je skáka a rovněž tohle Prodo Racing Team. Takže opravdu dominace tohoto týmu, který ukázal, že cyklokross na Prodovi patří k sobě. Míříme ke kategorii hlavní, ke kategorii A, ve které budeme opět vyhlašovat pět nejlepších. Já si dovolím dát ještě 30 sekund pauzu a jenom si ještě něco uvěřím. Hned do třetí chaloupek, Lukáš Vita, 7 startů, 345 bodů. Díky, Vita se hraje neskutečně. Letos měl v roku jako blázen, ovšem na dnešním závodě zvolil se z okolu toho připravilo místa ještě vyšší. Druhé místo, druhé pódium pro CTV, pro sestřeči, pro CT Weber, 7 cílových umístění, 7 závodů je Oldan Novotný! Oldan, mistr rozhodující kategorii, nesusečný ďábel a z kategorii nám to letos stačilo na místo druhé 387 bodů. Takže Oldan Novotný, kategorie A. Máme tu toho nejlepší závodníky kategorie A. 7 startů, dokázal opět 7 závodů i přesto, že startoval v Toyota Cupu kategorie Elite. Závodník český kotníku tábor Radek Koblic. Radek Koblic, první místo kategorie A. Gratuluju Radě.
to, co předváděl v letošní sérii, neskutečný. To, co předvedl dneska, jsme vykonali velmi zábavný malé frazy. A ten, co pamíká na cílové rovince, mu chybělo pár metrů. Letos těm pár metrů chybělo, že se ho zahradil jak nežíte. Takže pět nejlepších kategorií a blížíme se do finále. Zbývá nám tady ještě nějaké pohály a já si možná dovolím trošku požádat i vás, protože myslím si, že jsme sledovali celou sérii a sledovali jste naše školy. Já jsem na začátku vyhlásil, že jsem vyhlašovat z kategorii nejlepších týmů. Já si myslím, že tady není pokyn o tom, který tým letos nominoval, který tým letos ovládal sérii. A já si dovolím pozvat všechny tyhle kluky na pedlu, protože to, co předtím bylo nezbytné. Poprosím zástupce, všechny, ať už závodníky, tak funkcionáře, pomocníky týmu, prodali recidivní první místo v kategorii týmu, to nejlepší, co z TVC série nabídla. Jirka Kopravý, David Kníže, Robin Jižkové, Ondra Struhnický a nějaký pán bez vlasů. Gratuluju. Poprosím ještě někoho, aby se kontroloval svůj pohár, protože mám pravděpodobně třetí místo v kategorii týmu. Omylem. Koukněte prosím pěkně, co jste byli třetí. Pokud máte na poháru tým, tak pardon. Druhé místo v kategorii týmu. Teďko na rychlo se pokusím vylosovat. Nicméně, i tak to nějak se dáme dohromady. Já se domnívám, že prosím, CTV, je to tam. Druhé místo v kategorii týmu, děkujeme za informace zahraničí. Honza, Bramrič, Pouda a já se tam taky už mám vezu. Gratuluju kluci, super. To je těch kluků, kteří ještě mají socializací a těch kluků, kteří mají i pokud jste někdo nenašel v kategorii týmu třetí místo, tak asi udělíme klasický pohár. No a já druhý místo, tak tam to nevadí. Druhý místo v půdě, kde máte kategorii týmu, zkontrolujte si to. No a já když ho tak jako rychle koukám, Galaxy 3 což věc, tam je to hodně dramatický, možná... Ale to smoda, smoda ne, takže to. Já mám takový pocit, že suprové výsledky zajišťoval tým SPC to Olympia. Tak já mám takový pocit, že tam to bude hodně dramatický. Takže poprosím Míru Pekouše, Honzu Viktora. No, já vezmu jednu Míru Pekouše. Takže SPC to Olympia. Kolik vás tady je? Ono, pojď, ono pojď taky, ať se tady aspoň dva. Takže máme tady zástupce těch úplně nejlepších týmů. A chlapi, já vám moc děkuju za to, co jsme pro tuhle sérii udělali, jak budujete týmy, rozšiřujete základy a ještě jednou prosím podcast pro nejlepší kategorii týmů, pro dolejší tým CTV, Spersko, Olympia a Galaxy si počuje s tím. Deset závodů, deset víkendových dní, deset nocí, nebo spíš rán na základě, nervy, stres, ale radost síly. To všechno jsme mohli vidět v rychlosti a díky špičkovému servisu firmy Marathon.cz a já poprosím sváky pořád.
mohl přijít sem na spustí vítězů a převzít si aspoň pozornost za to, co pro nás tuto sezónu dělal. Sváděl bych se všichni závody, všichni lidi, sváděl bych si děkuju, poprosím na první místo. Sváděl, letos ukázal, že je opravdu TBC se potřebuje mesaře, já si ho dovolím přidat speciální příkladnostní tričko a kšošovku za to, že ho tady máme a můžeme tím k němu perfektně. Závěrem vám chci všem poděkovat za účast na závodech, za skvělou atmosféru, za to, že dělá tu sérii takovou, jaká je. A také musím poděkovat sponzorům, které jsem zde jmenoval. Mezi všemi musím vyzdvihnout Radka Dolejšího, který je pro tu sérii dělá absolutní maximum, co může. Dnes, jak jsem říkal, zařídil poháry a v průběhu té série pomáhá, kde je třeba. Musím si vzít společnosti Bína, Béber, Alexa Francové, Maratoncovi jsem říkal, hlubí jméne. A věřím, že příští rok se podaří vytvořit tak skvělý seriál, tak skvělou partu, jako byla ta letos. Díky vám všem za rok na viděnou ve stejné zestavě, minimálně v takové počtu. Díky ještě jednou. Myslím, že pár hodin